Honzo, další těsná porážka, to hodnocení pravděpodobně bude podobné po těch ostatních zápasech. Jak ty jsi viděl dnešní zápas a váš výkon v něm, proč to nevedlo k bodům? Tak hlavní problém je v našem neproměňování šancí, jakože dostaneme dva góly za zápas, to se prostě stát může. Samozřejmě začátek neměli bychom inkasovat doma jako první a ještě druhý gól navrch. Ale myslím si, že tam byla tam vidět tvrdá práce, byla tam vidět vůle po vítězství. Bohužel nám to teď se to nechce přiklonit, musíme za tím pořád jít a doufat, že se to zlomí. A neříkáte s chvílema, že už to není možné, protože zvonili tam tyče, kolikrát i puky lítali těsně kolem a v dobrých šancích jste nezvládli proměňovat. Co si třeba říkáte v kabině, jak se snažíte udržovat to přesvědčení, že se to otočí? Tak o tom je sport, o hlavě. Prostě musíme si snažit se nastavit tu hlavu, tak prostě že doufat, že se to překloní i k nám, ale to není jenom o tom, že se luskne prstem, prostě musíme pořád stejně pracovat. Já si myslím, že je určitě od čeho se odrazit a jak říkáte, ty šance tam jsou, akorát je pro mě samozřejmě, že padne tyč, že dneska Bůh ví, kolik jich bylo, tak samozřejmě to je smůla, ale jinak ty šance by se měly proměnit. A ty jsi se dneska posunul do prvního útoku a nedávno jste zmiňovali, že pro vás to je jenom číslo, jestli čtvrtý nebo první útok. Měnila se nějak hra nebo tvoje úkoly konkrétně na ledě? Tak já jsem přešel akorát zprava doleva, ale vlastně s Petrem Golíkem, tak s tím nastupu od začátku roku a snažili jsme se předvádět tu hru, co jsme vlastně předváděli i se Stráčou a hodně brusli dostávat se do šancí a bohužel do těch šancí jsme se dostali, ale nebyli jsme schopni to proměnit. A díky moc a hodně štěstí v dalších zápasech. Děkuji.